hrdinové ze sociálních sítí a Bakalových médií velmi smějí, je Taťána Malá. Nová ministryně spravedlnosti. Smějí se jí kvůli tomu, že se... Umím francouzsky jenom jednu větu, to si pamatuju, to byla francouzština pro samouky v televizi. Je trapa o Renault. To je pracuji v Renaultu. Tam na mě úplně nesmyslně francouzsky někdo začal mluvit. A já jsem mu říkal, že třeba o Renault. A on, a oui, opravdu. To říkal toho můj kamarád Alessandro. Jsiš tady obluzoval, to byl Ital v 90. nějakou tlumočnice nebo tak, ale já jsem volnej. Dneska, teda teď. Oče byl samozřejmě ženatý. Které by jen tak v negliže ťukali do počítače a dělali mi pozadí. To řekl ještě jednou, jo. Tam prsknul na začátku. Zatím má Zarecha s elektronickým náramkem jenom 65 lidí. A jediný, komu na té noze zapípal, byl člověk, který si o ně... A jediný, komu na koze zapípal, byla paní, která... A jediný, komu na té koze zapípal, byla paní... Bába, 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 bába. Míu, míšu, míu, míšu, míu, míšu. Auvex, uvana, jauvajs, Madagaskar, Havana a Java. Madagaskar, Havana a Java. Když to shrnu, transgender feministky ob... Pardon. Prskám, nebojím, hubám. Teď nás čeká reklamní přestávka. Prosím, vraťte se po ní. Teď nás... Macron... To asi ne. Já myslím, že Macronovi jsme tak nějak uprdele. Tak. Nazdar, babi. Dobrý večer, Rejžo. Nemá mě rád. Tohle ještě opravdu nejsou preference Jiřího Pospíšila, který se tak nějak snaží o resuscitaci tvé strany v hlubokém klausovském... Pardon, kalouskovském. Tady jsem měl značku, abych byl vycentrovaný a ty jsi mi ji sebrala. No, no je to možný. No papíře teď už nelepit nebude, když ji máš na papíře. Sebrala. No, vychová mi sebrala značku. Evropa se nám rozpadá před očima. Juncker už očividně dosáhl absolutního alkoholu... Dobrý. Chceš to vidět? Je to přišlo dobrý. Jo? No nechci to vidět, já to řekněte vy, kluci. To volá Kalda? To tam je, všichni se přišli podívat. Jeden, dva, tři. Jo, a jak tam sedí na té lavičce, to je geniální. Dneska televizi může mít každý. Normálnosti, tečka. Jsem chtěl říct něco z prostýho, ale to radši. A vaši, jak dobrý, už jsem se dostal trošku do nálady. Já vždycky musím počkat, až přijde jako nějaký. To není tak jednoduchý, já nejsem herec, já se musím dostat do nálady. Jak se jmenoval ten chlápek ze studny, ale z Majora Zemana? Pan Bru... Otce Bruny, z Majora Zemana. Toho večera se spočívám.